Já budu tedy navazovat tady přednáškou o programování. Mně se podařilo dát do titulku takový hezký clickbait, protože já jsem tady napsal, že to je programování aplikací pro IPv6, IPv4.5 i IPv10, tak byste možná čekali, že budu v té přednášce mluvit o IPv4.5 nebo IPv10 a nebudu. To vlastně tím titulkem jsem se s nimi vypořádal. Budu spíš mluvit o obecném přístupu toho, já nejsem programátor, to znamená, že veškeré ty informace, které tady říkám, tak jsou do jisté míry teoretické, já jsem toho naprogramoval poměrně málo. A jedna z věcí, která mě tam ale neustále jako vadí spíš z toho pohledu toho operátora, toho správce, který pak ten programový výtvor musí někde nainstalovat a provozovat, tak vidím, že se opakují pořád stejné chyby. U úplně nového softwaru vidím stále stejné chyby. A já bych vlastně tohletou přednáškou chtěl nějakým způsobem ty chyby, jak to řekneme, anglicky se říká adresovat, adres, takže prostě česky jako ukázat na ně a třeba se domnívat, že později je lidé přestanou dělat. Tak, se mi to posune tak. První věc, což je takový vlastně závěrečný slide, který by se obvykle dal nakonec, tak je takové shrnutí. Pro ty, kteří jako už tuší, o čem bude řeč, tak o čem chci dneska mluvit je, za prvé, nepoužívejte přímo IP adresy. Dejte si pozor, když byste chtěli porovnávat IP adresy ve formě textových řetězců. Pokud to jde, používejte vysokoúrovňová API. Pokud to nejde a používáte BSD sokety, tak by každé jejich použití mělo začít funkcí getOtherInfo. Pokud programujete nějakou serverovou službu, tak by to asi měla být schopná zároveň poslouchat na několika různých soketech. A pokud máte IPv6 soket, tak byste měli vždycky zajistit to, že bude vypnutá kompatibilita s IPv4. A proč? O tom budu mluvit. Ale pojďme hezky od začátku. Takže ten problém, který tady je, že vlastně celý ten svět těch internetových aplikací byl jednoduchý, když bylo jen IPv4. Prostě když jste chtěli komunikovat po síti, naprogramovali jste IPv4 a požadovali jste použitelný IPv4 adresu, ono to všechno fungovalo, případně když jste chtěli být jako dobrý, tak jste požadovali DNS jméno, to jste přeložili jedním dotazem typu A na IP adresu, všechno šlo hladce. No jenomže pak se nám začal objevovat ten nový protokol IPv6. A to s tebou nese vlastně požadavek všechny ty aplikace, které dosud fungovaly s IPv4, přepsat, protože prostě do 32 bitů, 128 bitů nenacpete, ani kdybyste se snažili sebe víc. Takže prostě nezbývá nic jiného, než ty všechny paměťová místa rozšířit na 128 bitů a ty datové struktury změnit tak, aby do sebe obsahovaly IPv6. A samozřejmě už asi tušíte, že IPv6 není jenom IPv4 se 128 bitovou adresou, že tam jsou i nějaké jiné vlastnosti, takže vlastně nestačí jenom rozšířit to paměťové místo, ale to je vlastně ten základní problém, který bychom museli řešit při každém upgradeu protokolu na něco lepšího. Nabízí se tady jednoduché řešení, že teda dobře, tak jako vezmeme zdrojový kód, pokud je to open source, tak je to jednoduché, že máme zdrojový kód, tak prostě uděláme funkci najít a nahradit a všude, kde bude napsáno init, tak nahradíme za init 6 a to by mělo pomoct, ne? Tak prostě jsme nahradili IPv4 za IPv6. Teoreticky by to tak mohlo jít. Prakticky je tam ten problém, že jsme tím vlastně zrušili tu podporu pro IPv4, nahradili ji podporou pro IPv6. To by mohlo být zase, kdybychom měli nějakou zpětnou kompatibilitu, kterou do jisté míry třeba i máme, budu o tom mluvit, ale problém je, že prostě v té době, kdy tohle přepisujeme, tuhle chvíli jsme vlastně, dejme tomu 20 let zpátky v historii, jo, kdy se začaly první aplikace přepisovat pro IPv6, tak ještě nebylo zdaleka tak jisté, že všichni budou IPv6 podporovat. Jo. Prostě spousta operačních systémů vůbec podporu IPv6 neměla. V takovém případě taková aplikace by tam prostě s tím, s tou adresní rodinou jménem INET6 vůbec nedokázala fungovat. Ta situace vlastně bohužel došla až do dnešního dne, kdy pořád ještě jsme ve stavu, kdy nemůžeme říct, že všichni mají IPv6, ale to tak, že někdo má jenom IPv4, někdo má i IPv6, někdo má jenom IPv6 a IPv4 jako nějakou službu a někdo má některý z těch dvou protokolů rozbitý, takže se tváří jako, že tam je, ale ve skutečnosti nefunguje. A správně napsaná aplikace by samozřejmě měla fungovat ve všech těchto kombinacích bez toho, aby vyžadovala nějakou explicitní konfiguraci od uživatele,
A výhoda toho je, že když tu aplikaci teda upravíme tak, aby takhle dobře fungovala, tak by teoreticky měla fungovat i s případným dalším protokolem, který se třeba objeví, ať už třeba to 4,5 nebo třeba 10, což samozřejmě nejsou asi nějaké jako realisticky očekávatelné protokoly, které by se dalo čekat, že se v nějaké brzké době objeví, ale člověk nikdy neví. Jo? Tak v podstatě ta myšlenka tady zatím je, udělejme tak univerzální rozhraní, aby vlastně to, jaká se používá rodina IP adres, byl jenom jako řekněme implementační detail někde daleko, daleko v hloubi knihoven, který prostě bude možné vyměnit pouhou výměnou knihovny, ale nikoli výměnou toho celého softwaru. No a po tomhletom složitém úvodu si možná říkáte, že vlastně podobně jako třeba firma Spotify si říkáte, tak to nás ale netrápí, my přece máme ty službu na IPv6, na IPv4 jenom, ty servery naše, protože je máme někde v Google Cloudu a ten nic jiného neumí. Tak přece jako když my máme IPv4 na serverech, tak všichni naši klienti, i kdyby jak krásně měli IPv6, tak stejně musí použít IPv4, takže vlastně my tu aplikaci můžeme mít pro IPv4 a vlastně nás to netrápí. No, jenomže to tak není, protože prostě ty sítě, o kterých už tady se mluvilo dneska několikrát, kde vlastně dochází k tomu překladu na 6.4, dnes 6.4, tak jsou realitou. U mobilních operátorů speciálně jsou prostě realitou a většina mobilních sítí, která má IPv6, tak používá právě na 6.4, dnes 6.4. To znamená, že zatímco server má pouze IPv4 adresu, tak klient má pouze IPv6 adresu. Jak se to řeší? No, u těch mobilů, samozřejmě, kde je ten tlak na to, aby to fungovalo největší, tak jsou v zásadě dva přístupy. Takový ten, řekněme, víc striktní je od Apple, který spočívá v tom, že vlastně už od toho 1. června 2016, to znamená, už to bude šestý rok, vlastně App Store neumožňuje publikovat ani aktualizace softwaru takové, které by nefungovaly právě na té síti s tím na 6.4, jde na 6.4. Takže vlastně tam se to jako řeší, protože vlastně ten iOS je celkem uzavřená platforma, kde prostě co není v App Store, to nejde nainstalovat, tak je to celkem jednoduché, že takhle může výrobce té platformy došlápnout na všechny výrobce softwaru, aby prostě ty aplikace spravili a udělali správně. Opačný konec toho je Android, který používá ten koncept 464 XLAT, zase o něm nebudu o něm mluvit nějak dlouze, už jsme o něm něco slyšeli. Funguje v zásadě tak, že i když ten telefon má na síťovém rozhraní jenom šestkovou adresu, tak uvnitř má čtyřkovou adresu, která se překládá do té šestky, takže vlastně i aplikace, která otevře čtyřkový soket, tak je pořád funkční. To je řešení, které tenhle ten problém tak jako hezky obchází, samozřejmě místo, abychom spravili aplikace, protože Android je mnohem svobodnější platforma a kromě toho oficiálního obchodu jsou i neoficiální obchody a každý užitel může na pár kliknutí se nainstalovat libovolnou aplikaci, tak vlastně tam není možné tak jednoduše zaručit, aby všechny aplikace byly funkční s tím na 6.4, takže tohle je to řešení, kterým se ten problém obchází. Na druhou stranu, tohle ten způsob obcházení se spoustě lidí, spoustě výrobců jiných operačních systémů nelíbí a nechtějí ho implementovat. Takže to vypadá tak, že prostě to na jiných platformách než na Androidu zřejmě nebude. Například Windows tohle to má v sobě, ten překladač CLAT se jmenuje, ale má ho v sobě, ale aktivuje se pouze, pokud do toho strčíte USBčkový dongle nebo nějaký prostě 3G, 4G, LTE, 5G modem a připojíte se k mobilní síti. Tak pouze v tom případě se aktivuje tenhle ten překladač. Pro všechny ostatní případy, když se připojíte přes Wi-Fi nebo přes Ethernet nebo přes cokoliv, tak se prostě ten překladač neaktivuje. No a Apple konzistentně s iOSem to prostě tuhle tu věc nechce dělat a radši to řeší tlakem na výrobce aplikací, případně i speciálními jako pomůckami v rámci toho operačního systému. Takže jako i jako výrobce softwaru, který z nějakého důvodu běží jako serverová část jenom na IPv4, by vás stejně mělo zajímat, jak udělat aplikaci, aby si poradila i s IPv6. Ten další tip, který tady dám rovnou, je nepoužívejte přímo IP adresy, protože samozřejmě pokud někam do čehokoliv zadáte přímo IP adresu, tak tím zadáváte i ten adresní, i tu adresní rodinu, která se používá. A ve většině případů to způsobí právě nefunkčnost v případě, že dochází někde v síti k nějakému překladu. Takže úplně takový minimální tip, a to tady neříkám, jako že by to byl tip, jako jak to máte dělat, ale jako co dokáže
to je ten problém třeba vyřešit, je, že když místo adresy, tady třeba pro příklad 1001, když tam zadáte ještě za tu IP adresu .nip.io, tak se z toho stane vlastně DNS jméno, které se skoro okolností překládá na tu stejnou adresu čtyřkovou, ale protože je to DNS jméno, tak se tam vlastně do toho procesu zapojí DNS 64, a pokud máte funkční DNS 64, tak se vám to teda přeloží tím pádem i na ten šestkový prefix, takže takovéto doménové jméno už bude fungovat i v síti, která nemá nativní IPv4. Tohle se dá třeba použít pro SSH, když se chcete SSHčkovat a znáte jenom IP adresu serveru čtyřkovou, ale víte, že jste v síti 64. No a další věc, která vlastně s tímhle tím souvisí, že už jsem několikrát zažil chyby v software spočívající v tom, že se bylo potřeba porovnávat, že se dvě adresy shodují a porovnávaly se jejich řetězcové řetězcové prezentace a porovnávaly se ale textově. A to jde dělat pouze v případě, že všechny ty řetězce jsou produkované vlastně stejnou knihovnou, která je konzistentní v tom, jakým způsobem ty řetězce produkuje. V případě, kdy jednu z těch adres, jeden z těch řetězců dodává uživatel, tak je to samozřejmě nebezpečné, protože to existuje více značných, více způsobů, jak zapsat tutéž IP adresu a ty se pak neshodují. Ten problém je v IPv4 i v IPv6. U IPv4 například ještě z doby classful addressing, to znamená začátku 90. let, kdy vlastně byla ta adres pevně daná, ta hostitelská, ta síťová část, tak vlastně IPv4 adresy, kromě toho standardního zápisu se čtyřmi desítkovými čísly oddělenými tečkami, se dají zapsat i ve zápisu jako síť.host, kdy síť je zadaná normálně těmi desítkovými čísly, ale host je zadaný jedním velkým číslem. Takže 8844 je to též co 88028. Ta čtyřka se vlastně jakoby započítá s váhou 1024 a ta čtyřka plus 4 je 1028. A stejně tak se to dá zapsat jako 8 tečka a teďka tohle velké číslo, což je vlastně zase sečtený 1028 plus 512 tisíc za tu osmičku na druhém místě. No a další věc je, že některé knihovny navíc umožňují takovéto tradiční, že IP adresa se zapisuje, nebo respektive jakékoliv číslo zapsané s úvodní nulou, se interpretuje v osmičkové soustavě. Tohle to byly nedávno CVEčka v podstatě ve všech knihovnách, všech programovacích jazyků na zpracovávání IP adres, že někdo přišel na to, že vlastně tímhletím se dá obalamutit nejrůznější aplikace jako s validací IP adresy, protože například adresa, která vypadá jako 0.10. něco, tak vypadá jako, že je vlastně lokální adresa desítková, ale ono to je ve smyslu 8, že jo, to první číslo. Takže a jak jsem myslel, tak jako různé knihovny se chovají různě a problém samozřejmě je, když to dokáže nějaký útočník zneužít. Takže na to velký pozor. No a pak samozřejmě u šestky ten prostor těch různých implementací, interpretací stejného řetězce je mnohem větší, protože například můžeme použít velká písmena místo malých písmen pro ty písmena A až F, byť samozřejmě v kanonické podobě jsou jenom malá. Můžeme různě komprimovat nuly úvodní, můžeme dělat tam ty výpustky. Můžeme dokonce těch posledních 32 bitů té IP adresy zapsat v tom tvaru IPv4 adresy. To je validní zápis IPv6 adresy. Jo, to znamená, že není možné spoléhat se na to, že porovnáte dva textové řetězce a výsledek dopadne podle očekávání. Já jsem například před lety instaloval jakýsi produkt od VMware a instaloval jsem ho na IPv6 only síti a on nechtěl fungovat, přestože předtím na testovacím provozu mi fungoval. Já jsem zjistil, že on vlastně nefunguje proto, že ho instaluju na příliš krátkou IP adresu a oni tam přesně porovnávali nějakým způsobem řetězce adres, ale porovnávali je jednou jako zkomprimované a jednou neskomprimované a tím pádem, když ta adresa byla krátká a komprimovatelná, tak vlastně nefungovala. A spravilo se to tím, že jsem tu adresu vlastně znáhodnil tak, aby tam nebyly nikde úvodní nuly, které by se daly jako jednou odstranit, jednou ne a pak to začalo fungovat. Takže i s takovými věci se bohužel dneska pořád jako setkáváme. Další tip, který bych tady dal velice jednoduše, používejte vysokourovňové funkce. Dneska už ve většině případů, pokud programujete nějakou aplikaci, tak už vlastně nepotřebujete
přímo ovládat sockety, což je to základní API, které se používá ve všech platformách pro síťovou komunikaci. Pokud programujete pro Android, pro iOS, pro Apple, máte k dispozici vždycky nějaké vysokoúrovňové funkce, které kromě toho, že se spojí správně po IPv4, po IPv6 s překladem, tak dělají i nějaké takové hezké věci navíc. Třeba v případě Apple to je ten algoritmus Happy Eyeballs 2.0, který vlastně zajišťuje, že se to spojení naváže i za všech možných nepříznivých podmínek. No a pokud samozřejmě problém s tímhletím je, že většina těch vysokourovných API je nějakým způsobem vázaná na nějakou konkrétní platformu. Tady třeba je obrázek právě od Apple z dokumentace, kde vám říká vlastně, že vlastně pokud programujete něco, co má v sobě webový prohlížeč, tak nejlepší je použít WebKit, což vlastně v podstatě znamená, že máte všechno vyřešené za vás. Pokud programujete jinou aplikaci, máte používat něco, co se říká COCOA nebo CF Network. A můžete použít i ty low-level sockety, ale to není doporučované, to znamená, že pokud jinak nemůžete. No, na Androidu to samé existuje nějaká knihovní funkce HTTPS URL Connection, takže pokud jediné, co potřebujete komunikovat, je s nějakým REST API přes HTTPS, tak asi tohleto může být dobré řešení. No a pokud chcete mít aplikaci přenositelnou, docela dobrá věc je knihovna libcurl, která zase pro všechny možné protokoly umí zajistit trošku vysokoúrovňovější spojení, má v sobě i nějaké ty opravné algoritmy, a tahle ta knihovna je k dispozici jak na v podstatě na všech platformách, řekněme, není potřeba je vyjmenovávat. No, ale co když tohle úplně nestačí, co když je potřeba teda se vrátit zpátky k tomu úplně nejzákladnějšímu, co jsou ty BSD sockety. Nejdřív, jak to celé vlastně funguje. Jsou to nějaká systémová volání, takže začínáme vždycky voláním socket, které nám vlastně vytvoří nějakou datovou strukturu a teďka záleží, co se bude dít na základě toho, jestli jsme server nebo klient. Pokud jsme klient, tam je to jednodušší, ten pak vlastně zavolá connect, tomu connectu předá IP adresu a port, na který se chce spojit. No a následně vznikne vlastně připojený socket, do kterého můžeme zapisovat, můžeme z něj číst, nebo případně voláním send a receive, prostě přímo to odesílat. Samozřejmě trošku je to liší, jestli je to UDP nebo TCP, tohle je příklad pro TCP. Není to důležité, spíš si jenom ilustrovat ten proces, jakým to funguje. Na straně serveru je to trošku zajímavější, protože tam vytvoříme ten socket taky tak a ten socket je jako takový, když je vytvořený, tak je anonymní. Při tom vytváření mimochodem musíme říct, jakou adresní rodinu chceme, jestli IPv4 nebo IPv6 nebo třeba Unix Domain Socket. Pak ten anonymní socket pojmenujeme funkcí bind, to nemá nic společného s tím DNS serverem, to je vlastně funkce při připojení toho socketu k nějaké konkrétní adrese a portu. A když ho připojíme k té konkrétní adrese a portu, tak na něm můžeme zavolat listen, což vlastně řekne jádru operačního systému, teďka chceme, abychom poslouchali pro spojení. No a v tuhle chvíli máme takzvaný listening socket, to znamená, máme jednu datovou strukturu, která nám poslouchá ty spojení. A na tenhle ten listening socket my můžeme několikrát vlastně zavolat accept. Pokaždé, když na to zavoláme accept, tak accept vezme první spojení z fronty, pokud tam žádné není, tak na něj čeká a vytvoří a vrátí nám vlastně connected socket. A connected socket nám reprezentuje to jedno konkrétní spojení toho jednoho klienta, který se k nám připojil. A s tím connected socketem my pak můžeme zase posílat a přijímat data. Tak. Tohle všechno takhle přesně se to vlastně používá a dá se to takhle používat ručně. Ale takhle ručně by se to používat nemělo. Ty sockety jako takové třeba nekomunikují vůbec nijak s DNS, to znamená používají přímo IP adresy, to je poměrně nežádoucí, takže existují nějaké, a tady vpravo v tom rámečku zastaralé funkce jsou vyjmenované, funkce, které umožnily ty sockety používat i z DNS, takže funkce getHostByName je IPv4 only funkce, která přeloží doménové jméno na IP adresu. Případně pokud chceme zadat IP adresu ne jako číslo 32-bitové, ale jako řetězec, tak tomu slouží funkce inetAton. Opačně inetNTOA zase tu datovou strukturu s IP adresou přeloží na řetězec textový. No, tak si řekneme, tohle to je jasný, to je IPv4 only, to je vlastně k ničemu, takže to můžeme zahodit.
A jsou tady jako nějaké novinky, ale jsou taky zastaralé. To jsou funkce GitHub Binding 2, což je funkce, která vlastně přeloží doménové jméno na IP adresu v té rodině, kterou tomu zadáme, anebo funkce GitHub by Other, která zase naopak vezme IP adresu z nějaké konkrétní rodiny a snaží se ji přeložit na doménové jméno, čili reverzní DNS dotaz. No a nebo ty funkce na parsování řetězců i s podporou IPv6 se jmenuje Python a Notop, ale jsou taky všechny zastaralé, zavržené, neměly by se používat v nových aplikacích. Proč by se neměly používat? No protože tou funkcí, která je vymyšlená tak, aby byla plně portabilní a fungovala s jakýmkoliv budoucím protokolem, nejenom s IPv6, tak je funkce getOtherInfo. Funkce getOtherInfo funguje tak, že se do ní vloží na začátek vlastně textové řetězce adresy a portu a vloží se tam nějaké příznaky, jako že bychom chtěli třeba spojení, které je spojení, to znamená TCP, něco jako TCP, anebo spojení, které je jako datagramové, takže něco jako UDP. Přímo se tam dokonce nemusí ani říkat, že chceme UDP a TCP, takže ta funkce je navržená i tak, že je rozšířitelná o to, že teoreticky by se v budoucnu mohlo třeba přejít z TCP na něco jiného a ta funkce getOtherInfo by měla pomoci i v tomhletom, že vlastně se, jo, není to reálné, protože jak víme, dnešní internet nefunguje na nic jiného než TCP 443 a případně občas i UDP 443, ale žádný jiný port v podstatě dneska už se nepoužívá na nic. Já to samozřejmě teďka trošku přeháním, ale v zásadě je to tak. Ale ta funkce je proto připravená a ta funkce na takovéto jednoduché obecné zadání vždycky vrátí celý seznam parametrů, které pak potřeba zadat do těch funkcí socket, listen, accept, connect a tak dále, do těch nízkourovních funkcí těch socketů. A teďka pokud jste klient, tak to uděláte tak, že vlastně sestavíte ten socket podle toho prvního v pořadí a zkusíte se spojit, pokud se to povede, dobrá, pokud se to nepovede, jdete na další, takhle zkoušíte, dokud se vám nepovede spojit. Jako server naopak ten seznam vezmete jako seznam všech socketů, na kterých byste měli poslouchat a na všech začnete poslouchat. No a pokud chcete z nějakého důvodu zjistit, jakou IP adresu s jakou IP adresu jste se spojili, tak na to je vlastně opačná funkce getNameInfo. Tyhle ty funkce obě můžou, ale nemusí dělat DNS resolving. To znamená, vždycky do nich zadáváte řetězec a můžete v té funkci nastavit, jestli chcete, aby se snažila překládat pomocí DNS, anebo jestli to nechcete. Ale vždycky tak jako tak to dopadne stejně, protože i řetězcem reprezentovaná adresa je tady vlastně validní vstup. Jo? To je velká výhoda, protože ty řetězce jsou univerzální. Když bude nějaké IPv20 později, tak prostě taky bude mít pravděpodobně možnost zapsat tu adresu nějakým textovým řetězcem. Jo? A to je ten důvod, proč tohleto rozhraní bylo takovýmhle způsobem vymyšleno a proč by se takovýmhle způsobem mělo používat. Je důležité teda používat to správně, speciálně tady dávám jako důraz na to, že je potřeba jako klient ty adresy zkoušet postupně v tom pořadí, v jakém jsou, protože jsou seřazené podle preference a ta preference je nastavená na úrovni toho operačního systému, tak aby se vlastně všechny aplikace chovaly konzistentně. No a jako server zase je dobré poslouchat na všech, protože to je ta, jak je to myšleno, prostě můžete mít zároveň možnost podporovat víc adresních rodin a každá bude mít svůj typ socketu, takže vlastně když to zadání nebude jednoznačné, co chcete poslouchat na adrese, tak vlastně můžete tím způsobem zjistit, aby se to poslouchalo všude. U těch socketů, já jsem o tom už trošku mluvil, teď to teda trošku rozeberu, u těch socketů pro IPv6 je navíc tato zvláštní vlastnost, že přestože to je jiná rodina adres než IPv4, tak je tam zpětná kompatibilita. Ta myšlenka skutečně byla taková, že ty aplikace prostě jenom překlopíme z IPv4 do IPv6 a přestože ten provoz ještě bude nějaký po té IPv4 chodit, tak vlastně ten IPv4 socket opustíme. No, jak se to provozovalo zase? Podobný princip jako třeba u toho NAT 64, počítá se s tím, že prostě IPv6 prostor je tak veliký, že se do něj bez problému vejde několik rozsahů IPv4, takže se zavedl koncept takzvaných IPv4 mapovaných IPv6 adres, které vypadají vždycky takhle, mají tam samé nuly, pak 4F a na konci je ta IPv4 adresa. A tohle je vlastně úplně normální IPv6 adresa, jenom je speciálně interpretovaná v tom IPv6 socketu, který když vidí takovouhle adresu,
tak ví, že tohle ve skutečnosti má poslat jako IPv4 socket, znamená pošle to jako IPv4 paket. Takže vlastně tahle ta adresa by se nikdy v tomto tvaru neměla objevit na drátě jako taková v rámci IPv6 rámce. Měla by se objevit vždycky v IPv4 a tohle je pouze abstrakce pro to, aby do toho softwaru, který je na druhé straně toho, vlastně na druhé straně toho, toho socketu, tak aby do toho softwaru vždycky lezlo jenom IPv6 a tím pádem on neměl problém s datovými strukturami, prostě v té datové struktuře byla vždycky IPv6 adresa. Je s tím samozřejmě ten logický problém, že tím, že ten IPv4 mapovaná adresa je vlastně IPv6 adresa, tak se může za jistých okolností objevit tato adresa na šestkovém provozu. A když přijde po šestce adresa IPv4 mapovaná, tak vlastně v rámci toho, že vleze do toho soketu, se ztratí informace o tom, jestli je šestková nebo čtyřková. A ona se zpátky odešla jako čtyřková, takže je tam možnost, že se takhle dá vlastně odrážet provoz z 6 do 4. A proto je to jako považováno za neúplně dobré z hlediska bezpečnosti. Ne, že by na to byly nějaké velké, jako nějaká velká zneužití, ale prostě bere se to jako bezpečnostní problém. Navíc je problém, že prostě pokud máte zkompilované třeba Linuxové jádro bez podpory IPv6, tak vám tam šestkový soket vůbec nepůjde vytvořit. Tím pádem aplikaci, která potřebuje tvořit šestkový soket, tak se prostě vůbec nerozjede. A proto by se to nemělo používat, kompatibilita by se měla vždycky vypnout a měla by ta aplikace používat samostatné sokety pro každou adresní rodinu, to znamená jeden soket pro IPv4, jeden soket pro IPv6. Jak se to dělá? Je to speciální volba, která se jmenuje IPv6 V6 only a je to trošku, že na ruby, to znamená tato volba, když je aktivní, tak je ta kompatibilita vypnutá. Ta volba se objevila později, nebyla úplně od začátku, to znamená na velmi starých systémech neexistuje, předpokládám třeba na Windows XP by možná nemusela existovat, ale v každém případě to nás asi nemusí trápit, prostě na žádném aktuálním systému to není problém. Co je problém je, že její výchozí stav je různý na různých operačních systémech. Takže třeba Linux a macOS má ve výchozím stavu kompatibilitu zapnutou. Když vytvoříte šestkový soket a neřeknete jinak, bude vám do něj chodit i čtyřkový provoz a bude se tvářit jako ten mapovaný provoz. Naoproti tomu na Windows a na BSDčkách je to ve výchozím stavu vypnuté. Když vytvoříte šestkový provoz, tak vám čtyřkový provoz chodit nebude do šestkového soketu. A pokud chcete, aby vám tam chodil, tak to musíte zapnout. No na OpenBSD je to ještě speciální případ. OpenBSD je distribuce, která si zakládá na bezpečnosti, takže tam právě se nechtějí smířit s tímhletím bezpečnostním problémem a proto ta volba je tam read only, je nastavená na stav 1, to znamená, je kompatibilita vypnutá a nelze ji zapnout. Další věc, kterou tady jenom tak jako doplňuji, protože Radek o ní ostatně ráno docela pěkně mluvil, tak já to jenom doplním z toho pohledu programátora. Happy Eyeballs je koncept, jakým způsobem vlastně navazovat více spojení a skrýt tak problémy s nefunkčním IPv6. Začali s tím webové prohlížeče kolem toho roku 2012 a problém toho Happy Eyeballs, toho původního, je, že funguje jenom na dual stacku, protože prostě maskuje problémy s IPv6 tím, že přepne na IPv4, ale z toho logicky vyplývá, že může fungovat jenom tam, kde máte jak IPv6, tak IPv4. Jinak prostě nemá jak fungovat. No a zároveň taky další problém je, že samozřejmě ta síť se může rozbít nějakou dobu a pak se může se spravit. To znamená, že to funguje dobře s krátkodobými spojeními, jako je třeba HTTP, ale pokud budete třeba použít VNC nebo vzdálenou plochu, kde prostě jedno spojení je otevřené několik hodin, tak prostě s tím samozřejmě ten Happy Eyeballs těžko pomůže něco, protože to přechod na jiný protokol znamená prostě to spojení zrušit a vytvořit nové. No a zároveň je teda Happy Eyeballs noční můrou technické podpory jakékoliv provozovatele sítě, protože jednoduché problémy typu funguje, nefunguje, se najednou mění na mnohem složitější problémy typu jako tohle prohlíč funguje, ale nefunguje vzdálená plocha, nebo vzdálená plocha nefunguje, každé 2 minuty se zastavuje a takové prostě naprosto těžko popsatelné problémy, které se objevují jenom občas, jenom někomu a jenom nějak, nedají se jednoduše popsat a tím pádem vlastně možná, je tady vidět vlastně, kdo tahá za ten kratší konec provazu, jo, prostě Happy Eyeballs si vymysleli výrobci obsahu, typu Google, protože ti prostě vydělávají peníze na tom, že poskytují lidem obsah a mají víc peněz, když mají víc lidí spokojených, co se koukají na obsah.
Jo, zatímco operátoři sítí vybírají peníze od lidí za připojení k internetu a dostávají stížnosti, když připojení nefunguje. A pro ně samozřejmě je lepší, když to hlášení, že to spojení nefunguje, je jednoznačné, protože prostě se jim něco rozbilo v té síti, a ne, že je to maskované tímhletím algoritmem. No, ale abych to ještě poposunul dál, tak v Apple je k dispozici ten Happy Hours 2.0 a na něm je zvláštní to, jednak je k dispozici v těch vysokourovněvých funkcích, což prakticky znamená jenom v Safari, jo, to znamená, že v Safari máte Happy Hours 2.0, zatímco ve Firefoxu nebo v Chromu na macOS máte normálně jejich vlastní Happy Hours, čili jedničkový. Tady mám teda napsáno, že tam je větší náskok, ale dneska jsem s Radkem, u Radka v přednášce viděl, že tam je vlastně menší náskok, tak tohle to se omlouvám, to tady máme nějaký, o tom se asi můžeme pobavit potom v diskuzi. No a další důležitá věc u toho Happy Hours 2.0 je, že to vlastně má spravovat i funkčnost IPv6 u nesítích snad 6.4.1.6.4 v těch okrajových případech, kdy někdo třeba používá napřímo IPv4 adresu na síti, která žádné IPv4 nemá. Jak to v praxi vypadá, jsem zkoušel v rámci přípravy téhle přednášky a dočetl jsem se v dokumentaci od Apple, že jak na macOS, tak na iOS má fungovat to, že vlastně v tom volání funkce getOtherInfo, pokud jste na síti, která má pouze nad 6.4 a nemá IPv4 konektivitu, tak pokud zavoláte getOtherInfo na IPv4 adresu, tak vám vlastně vyrobí šestkový soket s přeloženou adresou. Aspoň tak je to, tak to říká dokumentace, je to tady ten vlastně dolní stav, jo, kde vidíte, že tady vlastně zadám do té funkce 4 jedničky a vypadne mi z toho vlastně šestkový soket s přeloženou adresou. Co už dokumentace neuvádí, je, že aby to fungovalo od začátku, když to uděláte poprvé, tak to nefunguje, ale začne to fungovat tak, až v tu chvíli, kdy vlastně sáhnete do nějakého konfiguračního systému, který se jmenuje System Settings na macOS, což třeba u Pythonu se dá udělat tak, že se prostě zavoláte funkci getProxies, která se snaží jako zjistit adresy proxy serveru a díky tomu sáhne do toho system configuration. A jenom to, že sáhne do toho system configuration, stačí k tomu, aby prostě začal se aktivovat na ten způsob překládání těch adres. No a pak na základě tohle toho mého výzkumu, tak Radek Zajíc poslal patch do Curlu, který od verze 7.77, která vyšla teďka minulý týden, tak vlastně, nebo tenhle týden možná, tak vlastně dělá přesně to, že vlastně sahá do toho system configuration, takže když uděláte curl na https 1.1.1.1, tak ve skutečnosti vidíte, že ten curl se bez problému spojí s přeloženou adresou a dokonce i správně zvaliduje SSL certifikát, protože 4 jedničky jsou jedna z mála IP adres, na kterou je validní certifikát vystavený pouze na IP adresu. Jo? A to je třeba rozdíl proti Safari. Jo. Safari není schopná zvalidovat ten certifikát v takovém případě, protože prostě Safari to validuje proti té adrese, která se přeložila proti té 64FF9D a na to ten certifikát samozřejmě nesedí. Jo? Takže tohle je třeba způsob, jak to teďka funguje na macOS, to funguje poměrně pěkně. Na ostatních aplikacích tohle není k dispozici, ale není to důležité. Důležitý vzkaz pro mě je, nepoužívejte IP adresy. Ono ostatně právě dneska všechna komunikace má být šifrovaná, takže už je to jako v podstatě jenom tím, že to chcete mít šifrované a že získat certifikát pro IP adresu je problém, tak by vás měl odradit od toho používat IP adresy. No a nepočítejte s tím, že IPv4 je vždycky k dispozici. Tady mám vlastně poslední takové shrnutí. Jo. Nejčastější omily, které vidím v těch programech stále, že IPv4 je vždycky k dispozici, že socket pro IPv6 vždycky podporují IPv4, a nebo naopak nikdy a vidíte, že to prostě se liší podle platformy, takže chcete-li něco, co funguje na obou, jak na Windows, tak na Linuxu, tak na BSDčku, tak na Macu, tak prostě to musíte vždycky nějak nastavit, tu kompatibilitu. No a další problém, který vidím velmi často, je, že server, který sice je udělán na to, aby obsluhoval více klientů, tak ale je udělaný tak, že obsluhuje pouze jeden socket. To znamená, že můžete si použít buď to šestkový soket nebo čtyřkový soket, ale vytvořit zároveň dva čtyřkový, šestkový soket a poslouchat na obou je prostě pro spoustu kódu, pro spoustu softwaru těžko řešitelný problém, který znamená v podstatě kompletní přepsání. Jedním z takových špatných příkladů je třeba Pythonní modul, který se jmenuje HTTP server. Je taková praktická věc, která umožní vlastně vytvořit webový server instantně všude, kde je Python, je to v základní knihovně. Tahle funkce byla až do verze Python 3.7 IPv4 only, úplně ignorovala IPv6.
No a od 3, od verze 3.8, to sice jako je z IPv6, ale pořád tam je ten koncept toho jednoho soketu, takže dokonce té 3.8 nejdřív to vyšlo právě tak, že to nenastavovalo nijak tu kompatibilitu, takže už je tomu Windows to přestalo fungovat pro IPv4 a je tam prostě ten problém stále, tohle už je opravené, že už se tam ta kompatibilita zapíná, všude kde zapnout jde, takže na OpenBSD pořád ne, ale je tam prostě pořád ten problém, že to je jeden soket, do kterého se mapují prostě provoz 4.6 a takhle se to prostě dělat nemá. Tak a s tímhle já jsem na konci svojí přednášky a vidím, že tady je hromada dotazů na slajdu, takže já se podívám, pokusím se tam podívat, co se nám tady urodilo. Otázka mimo téma. Skutečně bude další téma, ano, teď následuje přestávka, můžete klidně odejít, ano. ještě než začne přestávka, tak Radek, zejď Radku, nechceš tu otázku položit sám? Já klidně položím i tu první a trošku mě zarazilo, že to další téma je na 10 minut, ale správně, tak to zvládneme za 10 minut. Aha, ne, tak to posuneme ty lightning talky, to je chyba. Teda mohl reklamovat dřív. Já jsem nějak zapomněl, nevadí. Každopádně k tomu sílatu, zmiňoval sílat a sílat na Apple zařízeních na iOSu existuje, ale používá se jenom pro osobní hotspot, jenom pokud jste na IPv6 only síti a nazdílíte si to připojení přes Wi-Fi. A tuším, že se musí aktivovat speciálně nastavením v rámci operátorského balíčku, ale existuje. Takže už i Apple dorazil do stavu, že podporuje sílat, byť jenom v určitých případech. Potom si zmiňoval to zkoušení adres postupně, což vlastně je správně, protože ten systém by měl seřadit ty adresy podle toho, jak sám uzná, že by je ta aplikace měla vyzkoušet, což třeba v případě, kdy neexistuje funkční IPv6 konektivita, tak by znamenalo, že v tom seznamu budou preferované IPv4 adresy. Ale trošku se rozbíjí ten koncept, nebo trošku může ten uživatel narazit na brokenness, pokud prostě bude konkrétní směr, třeba konkrétní router rozbitá a getAddr.info vrátí 3 IPv6 adresy a ta aplikace je bude zkoušet postupně, tak to prostě může trvat. Bohužel implementací API Eyeballs, ať už verze 1 nebo verze 2, mimo browser je strašně málo. V Pythonu existuje RFC 6555, knihovna, která funguje docela dobře, ta teda nemá žádný head start, takže ta zkouší opravdu hned, jak to jde, připojit se pomocí obou dvou protokolů zároveň. Hmm. A potom, co zmiňoval V6 Only, já si pamatuju, že kdysi dávno byla snaha v Debianu nastavit právě, nebo omezit právě tuhle kompatibilitu a nastavit celosystémový parametr V6 Only, respektive bind V6 Only v proc na jedničku, což se snad i stalo, načež to bylo revertnuto tahle změna, protože to způsobovalo problémy aplikacím. Teď jsem nicméně zjistil, že to bylo před 11 lety, takže možná je čas to vyzkoušet znovu. Mm-hmm. Jo, díky za ty připomínky. Já jsem samozřejmě takhle, já, jak to říct, no já mám takový jako rezervovaný vztah k tomu systému právě Happy Eyeballs a myslím si, že by to aplikace, jako myslím si, že tyhle ty věci by potřebují spíš do toho operačního systému, než do té aplikace, jo, protože prostě pak se chovají všechny aplikace na tom operačním systému konzistentně, bohužel s výjimkou webových prohlížečů, který se prostě utrhli a řekli si, že to udělají si sami po svém, ale ostatně oni webový prohlížeči nepoužívají ani to getAddr.info, oni mají svůj vlastní DNS resolver a dělají si to celé po svém, takže prostě inspirovat se webovými prohlížeči je podle mě spíš jako špatná inspirace, to když už tak používat ty vysokourovňové funkce, které jsou vlastně součástí těch operačních systémů, které v podstatě tyhle ty věci můžou dělat. Když to, jo, prostě já si myslím, že ten správný postup je vlastně snažit se ty aplikace dělat pokud možno všechny stejné, nevymýšlet si prostě v každé aplikaci, řekněme, svoji vlastní interpretaci ve šestkové adresy a takové věci, které občas se dějí, jo. Že to je prostě akorát potom jako, já zase z pohledu toho admina je to prostě peklo to pak všechno konfigurovat. Tak zeptám se, jestli tady ještě je nějaký dotaz.